Pokud si právě klikl na toto video, tak si udělal tu nejlepší věc, co si mohl, protože ti během 5 minut úplně totálně změní život. Mé jméno je Lukáš a už nějakou dobu podnikám v oblasti content marketingu. Mám vlastní produkční agenturu a videa taky natáčím, stříhám prostě individuálně na nějaké zakázky a díky tady tomu si dokážu měsíčně vydělat 50 000. Svět v dnešní době je fakt jako drsné místo a pokud chceš být úspěšný, ať už v čemkoliv, tak bys měl přestat přemýšlet ve stylu co nejsnáze a co nejrychleji, protože takhle na tom světě prostě nefunguje dneska. A pokud si takhle do této doby přemýšlel, tak bys měl opravdu se sebou něco začít dělat, protože to není správný pohled na svět. Nicméně já oceňuji tvoji snahu, že se chceš něco naučit, že ti prostě jde o to něco změnit, něco vybudovat. Já tohle hrozně cením, protože takových lidí prostě na světě moc není, takže to jako na tebe oceňuji a proto mám tady pro tebe 5 side hustlů, které můžeš dělat i ty v mladém věku, bez žádného vzdělání, s relativně jako minimem času a pořád si tam můžeš vydělat pěkné peníze. Takže číslo 1. Editování videí. Toto je takový jako můj side hustle, protože ho vlastně dělám taky a můžu ti říct, že jsem ho dal na první místo a je tam plným právem. Existuje dneska spoustu firem, influencerů, lidí, co prostě chtějí na ty sítě tvořit a úplně ten střih třeba nemají čas nebo to neumí, nechcou to řešit a to je přesně to, proč si myslím, že ten side hustle je opravdu hodně aktuální a jako v budoucnosti bude aktuálnější ještě víc. Sociální sítě jsou dneska fakt jako obor, ve kterém podle mě je strašně dobré podnikat, protože je to obor s obrovskou budoucností. Už teď je to extrémně populární a v budoucnosti to bude ještě víc, protože to bude fakt něco jako nutného, bez čeho se ty firmy a ti jedinci prostě neobejdou. Takže za mě opravdu sociální sítě jako obecně, pokud tam nejdeš jakýkoliv side hustle nebo nějakou věc, co tam můžeš dělat a vydělat si na nich prostě peníze, tak je to za mě fakt jakoby jedinečná příležitost začít. A v dnešní době je to opravdu, bych řekl, nejsnadnější jako obor, ve kterém fakt můžeš vyrůst. Za mě jako nemusíš být úplně dobrý editor dneska, víš co, ty jako dneska už se fakt všechno dá udělat s umělou inteligencí. Můžeš generovat titulky prostě pomocí různých platform. Jako ty vlastně od přírody si na těch sítích prostě každý den, takže ty jako víš, jak to video má vypadat. Ty jsi vlastně dobrý editor od přírody a už jsi jako lepší než ti dospělí, protože oni prostě mají jakoby obrovský deficit toho, že na těch sítích prostě nevyrostli, že to je něco, co jim jakoby doslova přirazilo do světa a oni prostě jakoby nemají od přírody dané, že tomu prostě rozumí. Tak, číslo 2. Copywriting. To je jako obor, který se dneska mění. Hodně se změnil a má obrovskou budoucnost a obrovskou hodnotu pro firmy dneska. Za mě už to není o tom, jestli jsi dobrý copywriter, to znamená, jestli umíš dobře vymyslet ten příběh, jestli jakoby umíš tvořit chytlavě ty texty, ale spíš je to o tom, jak umíš dobře zadat ten prompt do toho chatbotu. Jo, že za mě je to prostě to hlavní, co dneska hraje obrovskou roli, protože ten chatbot už dneska vytvoří úplně všechno. Takže on fakt jako všechno umí a je to jenom o tom, jak ty se toho chatbota dokážeš zeptat, jak mu tam dokážeš zadat ten požadavek a jak s ním dokážeš pracovat. A to je přesně tvoje výhoda. Nemusíš být tím pádem zkušený copywriter. Nemusíš být jako mít nějaké vzdělání, nemusíš vůbec umět ani pravopis češtinářský, jo, vůbec to nepotřebuješ, prostě jsi prostě mladý a umíš používat umět inteligenci, tak v dnešní době vyhráváš tady v tomto oboru. Takže za mě copywriting je určitě jako super obor, protože ty firmy dneska to potřebují. Je to pro ně opravdu jako zásadní, aby se odlišili od konkurence a na Google vyskakovali na předních pozicích. Takže a všechny ty firmy jako potřebují prostě blogy, potřebují mít nějaké pěkné produktové texty, třeba s fotkama, jo, mít tady ten materiál na těch webech, na těch svých e-shopech, protože jim to opravdu pomáhá k tomu prodeji. Jednak jako k lepšímu prodeji zákazníkovi, ale taky i, aby se k tomu zákazníkovi lépe dostali pomocí toho odkazu právě. Takže za mě je to jako obor, který má opravdu budoucnost a určitě je to skvělý side hustle, co se ty můžeš naučit. Už jaký je rozdíl mezi videem, co má na YouTube 1 000 000 views a mezi videem, co má na YouTube 1000 views? Dobrý thumbnail. A to je přesně ten třetí side hustle, který tu pro tebe dneska mám. Thumbnaily na YouTube, na Instagram, na Facebook, na TikTok, to je prostě úplně jako 90% úspěchu toho videa. Když máš dobrý thumbnail a dokážeš ho vytvořit tak, aby ten člověk klikl na to video, tak vyhráváš. Jsi prostě v oboru nejlepší. Říkám jo, dneska fakt při té době jako sociálních sítích máš tolik influencerů, tolik youtuberů, tolik firem, individualit, co to prostě dělá. A opravdu se jim hodí jakoby ten thumbnail mít. Protože jednak i ten profil potom vypadá lépe, když máš prostě dobrý thumbnail, pěkný, a samozřejmě jim to jakoby zlepšuje ten click rate, což oni jako potřebujou. Dneska máš nejlepší program na světě, Canva, to je tak strašně OP program, že to snad ani nejde. Ty v tom můžeš vytvořit úplně všechno a úplně zdarma.
ještě k tomu tam máš šablony, takže prostě nemusí být ani nějak extra zkušený v těch thumbnailech. Dáš si prostě šablonu, změníš tam 2 slova, dáš tam třeba fotku toho tvého klienta a vybavené. Prostě nemusíš být v tom jako nějaký extra zkušený. Můžeš si tvořit i content, já jsem viděl, že spoustu právě kluků to i dělá a že vlastně jako si dělají ten content na ty sítě, že vytvoří nějaký thumbnail, natočí si to, dají k tomu hudbu a takhle se oni dostávají těm klientům. Takže za mě je tam jakoby dobrá cesta k tomu, jak se k těm klientům můžeš fakt reálně dostat. Takže za mě tvorba thumbnailu je opět obor, který prostě poletí strašně nahoru a je to skvělý side hustle, který můžeš dělat i v mladém věku. Side hustle číslo 4. Focení produktů na e-shopy. Potřebuješ k tomu jako jednu věc, říká se tomu fotostan. Je to vlastně takové zařízení, taková krabička prostě a v tom je to jakoby to celé bílé, většinou to bývá, s nějakým jedným pozadím. Uvnitř jsou světla a ty to prostě pichneš do zasuvky, zapneš to a rozsvítí se ti vlastně ten prostor. A do toho prostoru ty pak umísťuješ ten produkt a můžeš si s ním prostě různě jako hrát, jak to tam prostě jako položíš, jestli ho vyfotíš z vrchu nebo z boku, ze předu, ze zadu, jo, prostě můžeš si s ním jako vyhrát. A je to zase jako činnost, kterou ty můžeš dělat samozřejmě levněji než profesionální fotografové. Normálně to můžeš fotit na telefon, dneska už ty telefony prostě fotí úplně v pohodě. Pořád jakoby ta fotka vypadá fakt jako skvěle a můžeš to fakt za pár korun prostě těm firmám nabízet, že jim nafotíš takový produkt, makový produkt, nafotíš prostě to, co je vevnitř, pohraješ si s tím a pak jim to trošku třeba upraví, že pošleš jim to zpátky. Za mě, jako když si dáš cenu 50 korun za jednu fotku, tak si myslím, že to je pro tu firmu absolutně jako přijatelná cena, protože by nikdy jako takovou cenu nezískali u žádného profesionálního fotografa. A když těch fotek za den uděláš prostě 50, to máš za 2 hodiny hotové, nějaká úprava hodinka, tak máš za 3 hodiny prostě 2,5 tisíce. A za mě je to úplně jako pecka. Máš to prostě z domu, nemusíš nikde mrznout venku, prostě úplně pecka side hustle, který můžeš dělat každý den, kdykoliv prostě budeš mít prostor. Takže za mě focení produktů na e-shop je side hustle, o kterém se třeba nemluví jako tolik, úplně to ti lidi jako neprezentujou, ale za mě je to jako skvělá věc, jak si na to dělat cash. Poslední je tvorba webu. Jako za mě, dneska máš samozřejmě ty šablony, máš Shopify, máš ShopTet, kde si můžeš vytvořit ten e-shop prostě za pár korun jako měsíčně a jakoby můžeš si třeba říkat, že už to není tak jako aktuální a že to je prostě obor, o který už dneska ten zájem není. Ale já ti garantuju, že když do toho přidáš tu umělou inteligenci a vlastně celý ten proces toho kodování urychlíš, tak ty si vlastně jako konkurenčně máš obrovskou výhodu, protože tobě to zabere daleko méně času, tím pádem si za to jakoby řekneš třeba i více peněz. Nehledě na to, že dneska existuje i spoustu jako malých třeba firem, které třeba nechcou utrácet za ty ShopTety, nebo třeba nemají e-shop. Jo, a dneska jako vytvořit web prostě třeba na nějakou službu, kde nemáš vyloženě jakoby naskladané prostě produkty, které prodáváš, tak je to za mě jakoby určitě super servis, který můžeš dělat a ti lidi ho fakt ocení. Tak tohle by bylo z toho videa všechno. Děkuji vám i za ohlasy na tom prvním videu. Jsem opravdu rád, že vás to baví. Dává mi to takovou motivaci prostě tvořit to dále. Jsem rád, že tu máme stále v Česku hodně ambiciozních mladých lidí, protože bych řekl, že dneska už fakt těch lidí moc není. Je to prostě pecka, že se prostě snažíte něco tvořit, že chcete prostě si ty peníze vydělat už tak v mladém věku. Není to lehké prostě podnikat v mladém věku, akorát dneska při té konkurenci, při tom prostě všem, jak je to všechno fakt jako náročnější, tak si jako myslím, že je to super, že se o to snažíte. Fandím vám a rád vám prostě pomůžu na té vaší cestě, abych vám předal třeba i moje zkušenosti, protože už se jako pohybuju v tom 3 roky, nějaké ty zkušenosti už mám, už mě taky odrbalo pár lidí, to se vám už taky už možná stalo, takže tohle všechno už jsem se jako nějak zažil, prošel jsem si tím, takže vám rád pomůžu se těmto chybám vyvarovat a jakoby tu vaši cestu urychlit a zefektivnit.